zápasové tiskové konferenci poprosím o zhodnocení oba trenéry, začneme u hostů, pan Srdínko. Tak dnešní zápas byl směrně těžký, jsme rádi za 3 body, nicméně špatný vstup do zápasu a dá se říct, že první třetinu jsme prakticky jenom proklouzali. Slávie měla lepší pohyb, napadali nás a my jsme se prostě s tím špatně srovnávali a dá se říct, že nás nastartoval až ten gól hned v úvodu druhé třetiny a od té doby se ta hra trošku srovnala a třetí třetina, tam jsme přidali další gól a už jsme si zápas pohlídali. Děkuji, poprosím domácího trenéra za zhodnocení. Honzu, opravím, ty 2 góly jsme dostali ve třetí třetině. Ale to je jedno. Tam první třetina byla 0-0, ale myslím si, že jsme měli dobrý vstup. Připravovali jsme se na to, kluci to předvedli na tom ledě. Druhá třetina, tam jsme využili přesilovku. Bylo to se štěstím, ale vedli jsme po 2 třetinách 1-0. A třetí třetina 4-4, tam nás prokráčel po naší chybě, tam vlastně 3 jsme byli u jednoho hráče, ten nás tam prokráčel a dal gola, ten nás, dalo by se říct, nedostal do kolen úplně, ale to bylo 1-1, pak nám střelba během 3 minuty potom, už se dostali k nám do třetiny, dlouhý kotouč na obránce, ten tam měl spoustu času. Měli jsme tam chytat tu střelu, neměla vůbec dojít a dal tam šibenici a bohužel golman asi nic neviděl. Když jsme měli vytvořit nějaký si tlak a na konci něco s tím ještě udělat, tak uděláme vlastně 3 stupidní fauly a vlastně připravíme se o tu možnost ještě něco s tím udělat. Takže hodnotí se mi to, vůbec se mi to není dobře, protože jsme samozřejmě pohráli.